Jaroslav Chváta. Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Esoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta. Konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace. Mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více v pořadu Absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. No, vidíte to. Vážení posluchači, diváci, znělka nám úspěšně odezněla a já se vám opět hlásím po mohutných oslavách na našem pozemku v Příšově. No, nějak jsem to přežil, vidíte, že jsem celkem v pohodě, ale bylo to opravdu velmi náročné. A musím na začátku říct, že všem velmi děkuji za účast, za projevenou, jak bych to řekl, projevenou, jak se to říká, Jardo, projevenou, no, nějakou přízeň, za dárky a vůbec za všechno, co se tam dělo. Bylo to opravdu moc a moc pěkné. No a dnes už tu máme pondělí 13.6. a pondělí tu jako vždy máme Jardu Chvátala. I když, Jardo, skoro ne, že? Ale nakonec to dopadlo dobře. Ano. Tam budeš mít ceduly, jak byly ty oslavy, tam bude cedule a tam bude napsáno, jenom abys věděl, jo, a ti informuji dopředu, tam bude napsáno zde léta páně 2022, datum toho a toho, se konaly slavné příšovské oslavy na Hlávkově poli. No, vidíš to. Na Hlávkově poli, protože ta lokalita začíná mít takový docela zajímavý přídomek, takzvané Hlávkovo pole. No, jo. Jardo. Tam, kde máš ty slepice a podobně. Je to jinak. Tam se to jmenuje odjakživa na Americe. Čověče, představ si to. Na Americe. Já bych do toho Ameriku neplet. Jmenuje se to tam. To je mi spíš sympatičtější to Hlávkovo pole. Dobře, říkám, jak se to tam odjakživa jmenuje. Takže super. No, tak. Jinak, Pavle, ti chci oficiálně pogratulovat tvým zítřejším narozeninám 64. roku teda dožití tvé inkarnace na této planetě. Tady v tom blázinci, ano, který je kolem nás. Tak hlavně pevné zdraví. Děkuji. Ať ti to vydrží a ať držíš teda, ať ještě vydržíš nějaký ten rok. No a hlavně ať ti vydrží tvůj projekt, jo, který v podstatě vešel ve známost vlastně už nadnárodní, že? SVCS a podobně. Takže však ten projekt, ten už má minimálně takových 7 let, ne? Podle mě možná i díl. 8 a něco. V únoru to bylo 8 let. On už si žije docela svým životem. Což mám radost z toho, protože ono by to nešlo všechno táhnout tak nějak, takže jsem rád, že už to žije víceméně svým životem. Dobrý. Super, no, ale je přiší úctě dobré připomenout, kdo vlastně by stál u založení tady tohoto projektu. Já si myslím, že je to slušnost, jako říct. Ano. Všimněte se, až teď na to koukám, jak jsem za ty 3 dny toho krásného počasí sluníčka, jak jsem se opálil, až teď to vidím na kameře, já jsem se neměl čas kouknout ani do zrcadla, já jsem úplně černý v obličeji a všude, no. Nebude se, Pavle, slíkat. Nebudu, ale koukám v obličeji, jsem úplně, no, paráda, no. Dobrý, v pořádku, sluníčka bylo dost, super. Vitamin D, hele, vitamin B z tekutého moku, vitamin D ze sluníčka, podívej se. Paráda. Jo, vitamin C jste tam měli všude kolem sebe. Ano, jahůdky byly, a podobně. Ano, všude se tam bylo, všechny vitamíny. A vitamin A a E ve vejcích, no tak to si víc přát. Tak, a to snaží ty slepičky. No, přesně tak. Dobře. Jardo, děkuji ti a všechna přáníčka. A teď už se dostaneme určitě k tomu tématu,
na které se lidi, na který se lidi určitě těší, je to s číslem 309, vibrační oplocení a energetická karanténa. Máme tady dnes i nějaké obrázky k tomu, takže kdo můžete, pusťte si televizi, kterou najdete, když nejdou naše stránky, tak www.svtv.cz a tam si najdete živé vysílání a video. A už to jede. Já jsem si ty obrázky vybral vlastně z materiálu, který jsem dával dohromady už kdysi pro projekt Učení strážců modré světlo. A tady bych chtěl právě říci, že pokud teda někoho zaujalo tady ten materiál, tak budu po delší době, začnu za chvilinku dělat nábor nových studentů tady pro tento projekt, tak sledujte portál matrix2001.cz, kde včas budete mít možnost se tady do toho projektu studijního přihlásit. On by se měl rozběhnout na podzim. No a ty obrázky v podstatě jsou důležité, protože tam ty struktury různé a ty vazby a souvislosti, oni když se převedou do grafiky, tak se to prostě lépe pamatuje a lépe se to chápe. Tak si myslím, že by to potom při tom výkladu ta grafika mohla pomoci a také tím využijeme tu televizi, už že si s tím dáváš tu práci a vysíláš to přes TV elektronickou, tak aby to také bylo využité, že nějakým náležitým způsobem. Ano. Dobře. No tak jo, takže pustíme se do toho. Samozřejmě telefon je vám k dispozici 608 12 14 19. Kouknu se, jestli je za play. Ano, je za play, takže můžete volat během celého pořadu. Jardo, vypadá to, že to je tvoje. Ty prosím tě, pusť mě ještě taky ten, a to vidím taky u sebe, ten, já nevím, tak. Odpočum. Dobře, tak odpočum. Takže... Ne, poslech a odpočum. Ano, odpověď. Ne, odpověď. Ne, ještě vizovit. Ale to zase... To zase vizovice. Ano, právě, to zase symbolizuje něco. Ale tak to je jiné. Vizovit. Odpočím, se mi líbí. Tak. Tak, dej tam první obrázek, prosím tě, protože ten se vztahuje k informacím, které jsme říkali před týdnem. Tak. Tady si můžu poprosit. Je to tento? Tak, výborně. To je vlastně ten obrázek, který se stavuje k tomu, jak jsem říkal, že v podstatě těch 12 skupin zastupujících 12 typů civilizací v galaxii Andromedy, kteří, jejich zástupci sem přišli, tak oni v rámci toho projektu Tyrenneusium v té první fázi se rozdělili do 4 skupin po 3. Vznikly vlastně takové jakoby 4 podmnožiny po 3 kulturách s tím, že vlastně ty podmnožiny potom vstoupily do vzájemné synergie a v podstatě na základě toho postupu, který jsem tady sděloval před týdnem, vytvořili ucelenou 12-vláknovou DNA, když poskládali dohromady to nejsilnější vlákno své, vždycky z těch 12 vláken. Takže každá ta skupina, v podstatě máte tam ty názvy, tak byly disponenty 12 vláknové DNA. Každé vlákno bylo nositelem určitých predispozičních kvalit, velice důležitých. A každá ta skupina měla to jedno vlákno prostě nejsilnější. Nejsilnější se myslí tím, že ty kvality byly nejvíce rozvinuté z celé sumy kvalit, které to 12-vlákná DNA disponovala. Takže oni vlastně poskládali to nejsilnější, co měli ze všech těch 12 civilizačních uskupení. A z toho vznikla 13. 12-vlákná DNA, která v podstatě se stala genetickým základem takzvaných strážců, neboli bytosti linie Elohim v této galaxii, anebo také, když to vezmeme trošičku jako
s tradičním ezoterickým formátem linie Adamach Kadmon. A tady ten proces v podstatě se nazýval Turanevziam, projekt Turanevziam, první fáze. Proto DNA, jak jsme si sdělili, byla dohledána optimální bílkovina v podstatě na jakoby bílkovinný korpus, který vlastně obklopoval a obklopuje to DNA, a tady v tomto ohledu byl použit takzvaný lyřanský genom, přičemž Lyřané byli primárním patronem nad experimentem Turanevziam 1. I když se všech těch 12 zástupců těch 12 civilizací z galaxie Andromédy v té první, řekl bych, v tom prvním impulzu existence v této galaxii objevili v provině sedmé dimenze v prostředí Lyry, tak ale ten lyřanský genom byl genom bytostí neplazního charakteru, nereptolidního charakteru, ale taktéž neandělského charakteru, které v podstatě zde se vyvíjely přirozeným způsobem, došlo k tomu vzájemné dohodě a k použití toho bílkovinného základu. A tady tyto entity potom se staly takzvaným primárním patronem, nezávislým nad experimentem Turanevziam 1, a dalším patronem potom byla takzvaná Syriánská rada, která ale vstoupila potom do aktivity později, mnohem později, ve chvíli, kdy v podstatě vlivem toho, řekl bych, těch destruktivních prekurzorů uvnitř této galaxie ten energetický a vibrační potenciál těch 12 skupin zastupujících 12 civilizací v galaxii Andromédy propadl jakoby ze sedmé dimenze do páté dimenze, protože Syriánská rada vlastně složená z takzvaného Syriánského koncilu, což je uskupení zhruba nějakých osmi civilizací syriánské, takzvaného syriánského charakteru, který ale nemá, který nespolupracoval, tato skupina nespolupracovala samozřejmě ani s reptiloidy, ani s drakoniány, což se nedá říci u jiných syriánských genetických linií. K tomu dojdeme. K tomu dojdeme později. Tak když jsme si takhle minule o tom povídali, tak dneska na to navážem a v podstatě podíváme se na strukturu tady této planety, protože v době, a to už bylo hodně, hodně potom, mnohem, mnohem později, když už se aktivním způsobem začaly projevovat destruktivní vlivy energetického, především energetického charakteru na v podstatě jednak na těch 12 zastupujících skupin, 12 civilizací z Andromedy zde, ale potom i na strážce, to znamená na linii Elohe Elohim, která byla disponentem, jak již víme, 13. DNA, tak v podstatě docházelo k rezonančnímu zahušťování nebo k rezonančnímu hrubnutí, jako vibračnímu hrubnutí, a to potom způsobilo, že energeticky nebyly prostě tady tyto skupiny entit schopný se již udržet v profilu sedmé dimenze a propadly do dimenze páté. V této chvíli, v této době se strážci, nebo jistá skupina strážců, nebo určitá skupina strážců dostala do naší sluneční soustavy, která se nachází v takovém tom, v té poslední třetině zhruba galaktického ramene Orionu. A proč se sem dostali? No, protože dostali úkol založit takzvanou galaktickou knihovnu života na této planetě, na planetě Zemi. No a protože
pátá dimenze byla v podstatě nejvyšší vibrační ekvivalent, byl nejvyšší vibrační ekvivalent struktury této země, kde oni mohli aktivně operovat, tím, že propadli z té sedmé do páté, tak ta iniciace té galaktické knihovny života započala tedy v páté dimenzi, tedy v verzi této planety, která v materiálech strážců nese název Tara. Jenom tady bych chtěl připomenout, a zase je to opakování z minula, že vědomí této planety, tato, řekl bych, organická platforma, je energeticky a vibračně se energeticky vibračně profiluje, zatím stále prostřednictvím 12 dimenzí, přičemž toto univerzum, nebo respektive budeme skromnější, tato galaxie rezonuje nebo se objektivně projevuje prostřednictvím 15 dimenzí a vzhledem k tomu, že jednotlivé dimenze jsou děleny na takzvaná harmonické univerz, harmonické univerza, a to každé harmonické univerzum je strukturováno skrze tři dimenze, tak 3×5 je 15, to znamená, máme 5 harmonických univerz a v každém harmonickém univerzu univerz máme 3 dimenze. A vzhledem k tomu, že se pohybujeme v páté dimenzi, v prostředí tady, tak se pohybujeme zároveň v druhém harmonickém univerzu. V prvním harmonickém univerzu se tato planeta nazývá, když to zase zjednoduším, nazývá Země, či po česku, je to český název, Země. V druhém harmonickém univerz Tara, v třetím harmonickém univerz Gaia, ve čtvrtém harmonickém univerz Aramaténa. Páté harmonický univerz není obsazeno vědomím této planety zatím, to znamená 13., 14., 15. úroveň, čili sféra Brneu, je z hlediska vědomí této planety prázdná. Zatím to by se mělo změnit v souvislosti s avizovaným a blížícím se solárním zábleskem. Já jsem si tady udělal kávu, protože já jsem nějaký uzývaný dneska večer, tak jestli dovolíte, já se občas napiju a budu střídat tady s vodou, protože ke kávě vlastně by měla patřit i voda, tak to takhle budu tady střídat. To nebude vadit. No a já bych po kávě usnul hned. Mi to funguje v obráceně. No vidíš to, to máš kávu jako uspavadlo. Jako uspavadlo, ano. Je, tak, a tady musím trošku udělat takový nějaký pohodlý prostor. Proto ji nepiju vůbec. Aha, ty piješ zase jiné věci. Tak. Takže jsme skončili u té naší planety. No a tak a proč byla vybrána tato planeta? No, tato planeta byla vybrána z toho důvodu, že zástupci jednoho z těch 12, jedné z těch 12 civilizací z Andromedy, já mám za to, že to byl genetický kmen Melchišedek, tak oni o dlouhodobě po dobu mnoha tisíců a tisíců a možná desítek tisíců let operovali tady v té sluneční soustavě, ale z jiných důvodů a řešili tady sluníčko a prostě upravovali tady nějaké gravitační prostě nějaké věci, prostě nějaké vztahy související s elektrogravitačními poli vnitřních planet a podobně. A mezi tím přitom si všimli, že tato planeta má poměrně unikátní potenciál, unikátní energetický potenciál, který by se dal využít pro jakoby z hlediska hostingu takzvané galaktické knihovny. K galaktické knihovny života. Co to ta galaktická knihovna života je? V této galaxii existuje stovky tisíc galaktických knihoven života. Vždy v určitých prostě vzdálenostech samozřejmě od sebe.
Ta galaktická knihovna života je v podstatě něco jako genetický archiv a slouží z jednoho prostého důvodu. V případě, že by v důsledku nějakého válečného konfliktu, protože ty války probíhají tady v té galaxii neustále, a rameno Orionu je takové zrovna, to je taková ta oblast, která v podstatě je taková hodně živá, tady z tohoto úhlu pohledu bohužel, tak aby bylo možné potom zpětně rekonstruovat a uvést do objektivity jako teoreticky vyhnulé formy existence, vyhnulé formy života. Tady je otázka taková trošičku filozofická, která naráží na to, co je přirozené a co je nepřirozené, protože samozřejmě pokud z přirozeného hlediska tedy, ale určitě bych to dal do uvozovek, ten výraz přirozeného hlediska zanikne nějaký život, tak to má určitě nějaký smysl, nějaký význam, má to nějakou důležitou příčinu a určitě to nějakým způsobem souvisí s fungováním kosmických principů, zákonů, zákonitosti a pravidel a také to určitě souvisí s inkarnačním plánem kolektivního vědomí té či oné civilizace, když budeme hovořit o civilizaci, anebo toho druhového vědomí z tého nebo onoho zvířete, případně rostliny. No a teď samozřejmě tady se naskýtá otázka, dobře, a je skutečně zánik života v důsledku, dejme tomu, nějakého válečného konfliktu obrovského, gigantického, do kterého je zatažena celá řada planet, je také přirozená, jakoby je to také přirozený proces z pohledu zániku toho či onoho, nebo té či oné formy života, anebo se jedná o jakýsi prostě uměle vyvolaný samozřejmě exces, který je potřeba napravit. No já na to mám osobně svůj specifický úhel pohledu, protože jak si vycházím z toho, že vše, co se děje se s vědomím prvotního stvořitele univerzálního vědomí a tedy bohužel i tady tyhle destruktivní aktivity jsou součástí nějakého plánu, byť by to byl třeba ten evoluční nebo inkarnační plán, takže i v tomto ohledu, když se to na první pohled zdá jako uměle vyvolaná záležitost, tak ten odchod ze života, ten hromadný odchod, to vyhynutí je také podle mě důsledkem jakýchsi přirozených procesů, které se týkají prostě evoluce. No nicméně ti humanoidé z galaxie Andromedy na to měli trošičku jiný pohled a já to chápu. I tady na Zemi máme semenou banku, že něco v té analogii, dalo by se říci. Takže prostě planeta Země začala sloužit jako galaktická knihovna života v páté dimenzi, to znamená ta schrána, já to za chvilku jako popíšu blíž, jakoby to ohnisko, to jádro, to srdce té galaktické knihovny života je dislokováno v profilu páté dimenze této planety v prostředí Tary. Z tohoto důvodu se tato planeta samozřejmě stala, od té chvíle se tato planeta, kdy ta galaktická knihovna začala působit, tak se stala terčem extrémní pozornosti a koncentrace ze strany plazoidů a reptiloidů, kteří pochopitelně ze svých vlastních důvodů útočí na tyto galaktické knihovny života, protože pravdě řečeno se v nich nachází i genetika všech těch 12 skupin andělských, 12, všech těch 12 skupin andělských bytostí ze strany
nebo z prostředí galaxie Andromedy. A to se samozřejmě plazoidům, reptiloidům a dalším vůbec nelíbilo. No pochopitelně tady z tohoto důvodu pak taková galaktická knihovna života musela být chráněna a střežena. A tu ochranu a to střežení vlastně měli na starosti strážci genetické linie Elohej Elohem, tedy v podstatě my lidé. Naši předci, kteří tu žili zhruba před nějakými, nebo kteří se pohybovali v páté dimenzi před nějakými 500 miliony lety, před půl miliardou let. No a ta galaktická knihovna života, jak fungovala a vlastně z čeho se skládala. Určitě si to nelze představovat jako nějakou semenou banku, kterou máme někde na Islandu a jako těch míst je víc dneska na naší planetě. V podstatě nešlo o nic fyzického ani z pohledu, řekl bych, toho fyzikálního objektivního prostředí v páté dimenzi. Ta galaktická knihovna byla umístěna do sféry, energetické sféry, která obklopuje jádro této planety, ale v páté dimenzi. Profil, anatomický profil planety v páté dimenzi je trochu jiný, než tady v prostředí třetí dimenze, ale k tomu dojdeme někdy později, protože dilatace času, to zakřivení času, tím, že tam čas teče jinak než zde a další věci prostě způsobují ty velice zásadní, poměrně zásadní odchylky. Z pohledu třetí dimenze a zkušeností našeho vědomí z metriky a topologie nefunguje v páté dimenzi. Ta topologie v páté dimenzi a jak topologie prostoru, tak topologie času je prostě jiná, jinak formovaná. No nicméně si to můžete představit jako určitou energetickou bublinu, která obklopuje planetární jádro v páté dimenzi a do té energetické bubliny byly umístěny menší energetická pole, která nesla dominantní energetický náboj energie, momentčíky. No, ještě, já se tady musím ty energie spočítat. Jo, takzvané ultrapránické energie. Co jsi tady počítal? V podstatě pro každou dimenzi, pro všech 15 dimenzí, je nosná, takzvaná královská, nosná určitá frekvence, která je typická pro určitou nosnou energii. A ta energie má svůj název. Takže pro jenom příklad uvedu krátkej, nebudu to celé jmenovat, pro první dimenzi to je energie Qi, pro druhou dimenzi to je energie Qi, pro třetí dimenzi je to energie Rei, takže když máte, což je hodně rozšířený termín, máte nějakou praktiku typu Reiki, tak v podstatě tam, a bohužel oni to neví, ani ty lektoři, kteří to Reiki učí, tam se vlastně pracuje s fúzí a různou kombinatorikou základní energetické platformy třetí dimenze, což je Rei, a základní energetické platformy druhé dimenze, což je Qi. Jo, energie Qi. Nepletí si to s energií Qi. Qi je první dimenze, Qi je druhá a třetí je Rei. Qi, Qi, Rei, čtvrtá mana, pátá prána, Qi, Qi, Rei, mana, prána, traja, ke, ra, ša, to potom pokračuje v osmé dimenzi a tak dále a jdeme až do dimenze deváté. Ale toto není teď součástí toho našeho výkladu. Když vás to tady to bude bavit, tak potom se někdy v budoucnosti k tomu můžeme dostat detailně, protože na to jsou potom navázány různé praxe a
a podobně. Takže oni použili tu nosnou ultrapránickou energii té páté dimenze, tu zahustili, vložili do toho program, který vytvořil takové jakoby bublinky. Ty bublinky, jako z bublifuku, si to můžete představit, vložili do média energie obklopující planetární jádro Tary a ty bublinky tam jakoby plavaly v tom médiu a uvnitř těch bublinek byly nahrány informace, o struktuře, týkající se struktury DNA stovek milionů různých druhů rostlin, stromů, živočichů, inteligentních bytostí z širokého dalekého okolí, tady v prostředí toho galaktického ramena Orionu. Tady ty datová pole, ty informační pole u nich z těch mikrobublinek v podstatě plnily roli jakéhosi náhradního nebo záložního protoplánu, ze kterého potom pomocí pokročilé metodologie a samozřejmě vědomosti a znalostí bylo schopné ti dotyční ty andělské bytosti těch 12 skupin, 12 civilizací, zastupujících 12 civilizací z galaxie Andromedy, tak byli potom schopní evokovat, co znamená objektivizovat, vytvořit zahuštěnou formu energetickou příslušné DNA, čili té jádrové genetické báze, která potom, když začala pracovat, navázala se na ty ústřední protoplánové jaksi platformy. A takto, zjednodušeně řečeno, bylo možné víceméně rekonstrukčně uvést do života jakoukoliv vyhnulou formu, pakliže její genetika, její DNA bylo datově, ta DNA byla datově zálohována. Všimněte si, že tady se neuchovávala DNA jakoby na hmotné úrovni, ani na nějaké, řekl bych, úrovni dominantně energetické, ale v podstatě šlo o datový program, který v sobě obsahuje informace, čili data o povaze té DNA, její struktuře a samozřejmě chemii a tak dále, ze všech těch základních kamenů, z kterých je složená a tak dále. Tak dále. Také na dlouhé povídání, ale nechci tím nějakým způsobem zdržovat, protože to už bychom šli do velkých detailů. No, takže v podstatě ta genetická knihovna tedy začala fungovat, ona tady funguje do dnešní doby, i v současné době samozřejmě v páté dimenzi prostředí tady a strážci zde vytvořili vlastní protocivilizaci, v podstatě byl, můžete si to představit asi tak, že byl proveden výsadek, mnoho výsadků v průběhu několika stovek let. Z těch výsadků prostě vznikla civilizace strážců linie Elohei Elohim, našich pra předků v páté dimenzi, kteří měli za úkol chránit a strážit tady tuto galaktickou knihovnu života zde. Proč zrovna strážci? No, protože ta jejich 13. ten 13. typ DNA byl extrémně unikátní a v tom svém důsledku ta DNA 13. zajišťovala té linii Elohei Elohim naprosto pozoruhodnou schopnost přizpůsobení se a pozoruhodnou schopnost přežití v extrémně těžkých a náročných podmínkách a navíc v podstatě ta organická složka těla v té páté dimenzi, samozřejmě tedy s vyšším kmitočtem než zde ve třetí dimenzi, měla schopnost prakticky 100% rekonstrukce, to znamená, nebo chcete-li, autoregenerace. A to i v případě, že třeba ten organismus byl poškozen, poraněn z nějakých 50-60%. Myslím, že ta linie autorekonstrukce byla někde na 70% poškození toho
fyzikálního organismu, té fyzikální struktury. Nám tady ve třetí dimenzi nám zůstalo už z toho jenom něco málo. To, co se vlastně způsobem plnohodnotně dokáže rekonstruovat, ale ne vždycky, tak jsou játra. To, co se dokáže rekonstruovat plnohodnotným způsobem, tak je pokožka, buňky pokožky. Zuby nám rostou obecně dvakrát, takže tam je v podstatě jakoby omezená regenerace v jednom případě, to znamená, máme mléčné zuby a potom máme ty druhé zuby a když ztratíme ty druhé zuby, no tak většinou je hold prostě finito. I když samozřejmě jsou případy a není jich málo, kdy lidem vyrostou třetí zuby a tak podobně. Takže vidíte, že nám jaksi regenerují pouze jen některé orgány, když to ti naši pra-pra-pra na té taře měli tu autoregeneraci mnohem a mnohem sofistikovanější. Takže tady tento druh Elohej Elohim, Liny Elohej Elohim, čili strážci, byl schopen přežít ve velice extrémních, velice složitých a extrémních podmínkách. Proto byl samozřejmě vybrán a to byl také jeden z takových dílčích prvků, původních prvků nebo původních cílů, lépe řečeno, toho projektu Turanosiam. Střežit tedy čerstvě zavedené a aktivované galaktické knihovny života. No, dlouhou dobu se nic nedělo, všechno bylo úplně v pořádku, jak se říká OK, na té taře a vše šlo, jak mělo. Jenomže ten proces rozpadu vibračního pole způsobený různými vlivovými, nežádoucími vlivovými silami z přirozeného prostředí tady této galaxie, působil na strážce i v páté dimenzi. On tedy působil pochopitelně i na tvůrce strážců, čili těch 12 skupin, 12 civilizací z galaxie Andromedy, které se zde mezi tím rozmnožily poměrně. Protože samozřejmě ta populační exploze tady proběhla, i když tedy ne v nějaké gigantické míře, to v žádném případě ne. A z důsledku rozpadu toho hlavního vibračního toho rezonančního pole v té páté dimenzi se potom začalo v genetickém kódu strážců linie Elohej Elohim, tak začalo docházet k různým odchylkám a excesům. A v podstatě hrozil rozpad celé DNA. Mezitím na jiných místech, v jiných sektorech této galaxie propadly celé skupiny strážců do třetí dimenze, z páté, protože ten rozpad těch rezonančních polí, vibračních polí dále probíhal. A tady ale ta, řekl bych, ta skupina strážců na taře se držela poměrně dost, i když pochopitelně hrozil, že v té páté dimenzi se jim DNA, ta 12 vláknová DNA, ten 13. typ rozpadne prostě. A ta inkarnační mechanika potom přejde automaticky dolů do třetí dimenze, zase o to evoluční patro jakoby níž. Ano. Oni se to snažili různě zachraňovat, což nebyl zrovna, jak bych to řekl, moudrý nebo chytrý tah, popravdě řečeno, ale zase dokážu si představit tu situaci, protože jako jiná možnost dost dobře nebyla, oni se chtěli aspoň o něco pokusit. No a ty pokusy spočívaly v křížení se s různými inteligentními jakoby
kvazi humanoidními skupinami bytí, které ale nebyly součástí samozřejmě 12 skupin zastupujících 12 civilizací Andromedy a ani nešlo o jiné strážce, čili o jiné humanoidy linie Elohim. S plazoidy a reptiliány se křížit nedalo, i kdyby chtěli, ale to samozřejmě nepřicházelo v úvahu, protože ta rozdílnost v té genetické struktuře byla natolik fatální, že by to v podstatě nemělo absolutně žádný smysl a prostě i z praktického hlediska by to dost dobře nebylo možné. No a tady tyto různé křížení, které samozřejmě probíhaly po dobu několika milionů let, zhruba 8 milionů let, v prostředí té páté dimenze tady způsobily, že se ten, řekl bych, rozpad, ne přímo té DNA ještě, ale rozpad toho energoinformačního pole, který měl být za normální okolnosti stabilní, které mělo být stabilní, tak se zrychlil ten rozpad. A jak se vám začne rozpadávat ta základní platforma toho nosného energoinformačního pole v prostředí inkarnáta, tak to začne ovlivňovat pochopitelně destruktivně mentalitu především a psychiku. A to se také začalo projevovat v prostředí té Tary. Nakonec tady tyto deformace způsobily rozpad původní celistvé kultury na dvě části, jakoby na dvě podkultury. Já bych tě, Pavle, poprosil o další obrázek. To není ono. Moment, to je druhý obrázek. Jo, to je druhý, tak to je moje chyba. Stáhni to. Já jsem tady ten obrázek ti neposílal, protože on je takový triviální. Takže tady to stáhni jenom. Děkuju. V podstatě tady tímhle procesem, tím rozpadem na dvě poloviny, začal i v té páté dimenzi, vidíte, začal tam už prosakovat princip bipolarity, protože v podstatě ta rezonanční platforma strukturálně spíš odpovídala už třetí dimenzi, než páté dimenzi. A z té původní jednotné kultury vzešla podkultura Alanianů, takzvaných Alanianů, a podkultura Lumianů. A tyto dvě kultury nebo podkultury v podstatě, které zešly rozštěpením té původní celistvé civilizace strážců, tak začaly nějakým způsobem koexistovat. Ano. Vedle sebe na té Taře. Ta civilizační větev, která byla dominantní Youngovým potenciálem plusovým a takovou jakousi více expanzní politikou, tak to byla kultura Alanianů. V prastarých kronikách třetí dimenze se ještě dá dohledat dneska. Můžete se s tou informací setkat lamaistických archívech v Tibetu, nebo se s tím můžete setkat někde v prostředí Jižní Ameriky, tak též tam ještě mají, jsou dochované především v těch podzemních jeskyních komplexech různé grafické odkazy. Tady na tuto skutečnost, o které se nyní bavíme, tak tady v těch prastarých kronikách zemských v 3D se Alaniáni nazývali civilizace Belikudiem. A ta civilizace Belikudiem rovná se kultura Alaniánů. A tou druhou civilizační větví, která vzešla s tím rozštěpením, byly Lumiáni s charakteristickým jinovým faktorem, a spíše takovým tím introvertním způsobem fungování. A v prastarých kronikách zde ve třetí dimenzi tady tyto Lumiáni jsou známé nebo byly vždycky označováni jako civilizace Adami Kadmon. Civilizace Adami Kadmon. Proč Adami? Adami proto, protože u valné většiny
tady této kultury převažovalo jako dominantní vlákno a andělské skupiny Adamy, zastupující stejnojmenou civilizaci galaxie Andromédy. Minule před týdnem jsme si všech těch 12 skupin vyjmenovali, těch andělských, které vlastně stály u toho projektu Turanusiam, Brahman, Dachman, Triniten, Azurtan, Celtos, Adamit, Yutaran, Luri, Céráš, Atony, Nezaktaj a Melchišedek. No a tyto dvě skupiny kultury začaly tedy spolu nějakým způsobem koexistovat. Začal se zde uplatňovat plně principy polarity, alaniáni byli takový víc expanzivní, byli takový živější, dynamičtější, progresivnější, ohnivější, lidově řečeno. Lumiáni byli spíš takový introvertní, takový jakoby usedlí, méně se projevovali, neměli nějaké expanzní úmysly, byli takový utlumení, jakoby trošičku, prostě jinoví. Ano. Na Taře v páté dimenzi v té době v podstatě existoval jeden velký kontinent, který se jmenoval, nebo když bychom to přenesli do etymologie a jakoby logogeneze jazykové z D do 3D, tak se ten kontinent nazýval E-den, neboli Eden. Ano. A tady tyto dvě kultury na tom kontinentu se vedle sebe vyvíjely zhruba milion, něco málo přes milion roků. Jo. Když bychom to převedli na časovou matrici tady ve 3D zhruba, protože tam ten čas samozřejmě teče jinak. No, těch 1 milion let bylo všechno OK, plnili tu svoji roli, tu svoji úlohu. Ano. A obě dvě rasy tedy, nebo ty kultury, byly pochopitelně nositeli 12-vláknové DNA 13. typu a byly zástupci vývojové linie Turanusiam 1 tady v této galaxii. Stejně tak obě dvě tyto kultury, Alanianu a Lumianu, byly také nositeli celé řady přetrvávajících genetických odchylek a mutací v důsledku toho prekurzorního negativního vibračního vlivu této galaxie jednak v důsledku toho jakéhosi křížení prostě s těmi jinými entitami a bytostmi, byť byly humanoidního, taktéž v podstatě vykazovali dominantně humanoidní znaky. Jenomže po tom milionu let se začaly projevovat kulturní nepokoje, které postupně začaly eskalovat a tyto kulturní nepokoje se začaly potom transformovat v kontinentální napětí a střety. V podstatě aktivnější a expanzivnější alaniáni chtěli získat určitou převahu nad pasivními lumiány. Všimněte si, že v podstatě tady tento jako principiální konsenzus funguje i zde ve 3D, kdy zase máte ve hře nějaký bipolární či polaritní výboj, který se projevuje ve dvou táborech, přičemž jeden tábor je více jangovější povahy, druhý tábor více jinovější a tyto dva tábory jdou do vzájemné destruktivní interakce. To se dělo, to vyvolalo první světovou válku, vyvolalo to druhou světovou válku, vyvolalo to konflikt na Ukrajině, studená válka, Amerika, Sovětský svaz bývalý a tak dále, ale to, ten samý princip fungoval i ve středověku a ještě když půjdeme hlouběji do minulosti a on v podstatě funguje všude tady v 3D profilu této galaxie. Takže každá kultura si prostě hold v rámci té náročné a někdy i dobrodružné výuky musí projít etapou tady těchto
střetů a kdy je zkoušena ta civilizace z toho, jak dalece je schopná tvůrčím způsobem a konstruktivně pracovat s principem bipolarity na té energetické úrovni. No a dokud hold se to ta civilizace nenaučí, tak prostřednictvím tady tohoto principu je ta civilizace prostě zkoušena, testována prostřednictvím různých, mnohdy i dramatických globálních, čili celoplanetárních událostí. Tak, pojďme to teď posunout dál a pojďme si říct, co se tam dál dělo na té Taře. Možná, že jste sami zvědaví, jak se tam postupně vyvíjelo a co to všechno přineslo. No, vzhledem k tomu, že Lumiáni, toto je ta jinová kultura, taková ta utlumenější, z bezpečnostních důvodů nespouštěli aliance ze Zřetele, byli jistí příslušníci lumiánské rasy schopni, protože oni pochopitelně měli vynikající predikční schopnosti. Takže to, co se dneska tady projevuje pod termínem remote viewing, dálkové snímání nebo dálkové pozorování, tak oni měli něco podobného, ale mnohem kvalitnější a sofistikovanější formě, a to nejen jim to fungovalo nejen v prostoru, ale i v čase. Takže oni byli schopni předvídat ty lumiáni poměrně kvalitně události, které by mohly vstoupit do objektivity s největší pravděpodobností. No a jim se tam prostě objevilo poměrně rozsáhlé, řekl bych, globální kataklizma, jakožto produkt nebo důsledek velmi nebezpečných experimentů, které lumiáni budou provádět s planetárním jádrem Tary. No a protože u Lumiánů neustále narůstaly obavy, protože tady tato vize se poměrně hodně začala upevňovat a standardizovat, a v podstatě už bylo jasné, že na nějakých 90% to dříve či později tímto směrem vezme na té Taře, tak Lumiáni sepsali, ta lumiánská kultura, něco na způsob petice, kterou předali Radě Sýria v páté dimenzi, taktéž v páté dimenzi, a enklávě zástupců těch 12 skupin andělských, zastupujících 12 civilizací na Taře. Aby se k tomu nějakým způsobem postavili, protože ta situace začala být poměrně dost neúnosná. Na doporučení Rady Sýria pak Lumiáni ustanovili ze svých řad organizaci, kterou, zase když to převedeme do logogeneze jazyků tady ve 3D, tak kterou nazvali Koncil Mu. A skrze tady tuto organizaci pak evakuovali poměrně velké množství lidí své rasy přes oceán na malý, mnohem menší kontinent, spíše takový větší ostrov, ano, který byl do té doby neobydlen. A tady tento kontinent podle aktivity koncila Mu pojmenovali země Mu. A ten koncil Mu si můžete představit zase, že s čím můžeme pracovat, jsou zkušenosti tady z té naší 3D, z toho našeho sociálně kulturního prostředí, tak si ten koncil Mu můžete představit jako nějakou jako neziskovou organizaci, která byla samozřejmě financována vládou nebo takovým tím centrálním managementem kultury Lumiánu. No a o ním se podařilo tedy dopravit poměrně zajímavé množství Lumiánů, tedy na ten malinký kontinentek, nebo ten velký ostrov, zvaný Země Mu. Od této chvíle,
kdy vlastně vyvrcholila ta evakuace po dobu zhruba nějakých dalších 50 tisíc let Lumiáni intenzivně spolupracovali s Radou Syria na rekonstrukci genetické báze své vlastní rasy. Tady se začala opravdu intenzivně řešit ta naprosto fatální situace s genetikou jak u Lumiánu, tak u Alaniánu, ale ti Lumiáni, oni byli více v tomhle vstřícnější. Ty Alaniáni přes takovou tu svoji, nechci říkat agresivitu, ale takové to přemrštělé sebevědomí a sebedůvěru, tak oni chronicky dlouhodobě podceňovali ten plíživý a poměrně zhoubný vliv na jejich 12-vláknovou DNA. Během tady této periody samozřejmě byla aktivní, jak jsem řekl, nejen Rada Syria, ale byly aktivní, bylo aktivních i těch 12 skupin andělských, zastupujících 12 civilizací uvnitř galaxie Andromedy. A po dlouhodobé analýze genetiky Lumiánů, ale jiné ani prostě si na sebe nenechali šáhnout, tam prostě to bylo problematičtější, se zjistilo, že rekonstrukční proces nebo pro ten rekonstrukční proces se nejlépe hodí jedno z genetických, z 12 genetických vláken andělské skupiny typu C-Rash. A já teď nevím, jestli šlo o jedno, nebo o dvě vlákna, nebo dokonce o tři, ale spíš myslím, že to byla skupina vláken. Myslím, že to bylo páté, osmé a deváté vlákno, té 12 vlákno DNA kultury C-Rash, andělské skupiny C-Rash. Takže z toho potom, ono to potom dopadlo tak, že zástupci tady této andělské skupiny CRA se potom začali biologicky křížit v té páté dimenzi s Lumiány a to křížení v podstatě mělo jediný cíl očistit a zvitalizovat a trošičku narovnat pokřivnou genetiku u Lumiánů. U těch Alaniánů, jak říkám, to bylo prostě problematičtější. Ano. Rada Syria samozřejmě už se komunikovala s těmi všemi 12 skupinami andělských bytostí zastupující civilizace galaxie Andromedy. Tam ta spolupráce existovala poměrně dobrá. A stejně tak Rada Syria komunikovala tenkrát i se zástupci neutrálních Liřanů, kteří tenkrát, pokud si pamatujete, kdysi na začátku poskytli bílkovinný korpus právě pro tu 13, pro ten 13. typ 12-vláknové DNA. Lumiáni s tou rekonstrukcí teda souhlasili, takže u nich ta rekonstrukce mohla započít a také pochopitelně započala. Výsledkem těchto křížících aktivit, abych tě, Pavle, poprosil o obrázek, o ten druhý obrázek, jestli můžu. No a výsledkem tady těchto křížících aktivit potom byl vznik zcela nové genetické podskupiny civilizace Lumiánů, obecně řečeno strážců, a tato podskupina nesla název Ceres. Ne C-Rash, ale Ceres. V podstatě Ceres byl derivát, v podstatě slovní derivát výrazu C-Rash. Ano. A protože to byly andělské bytosti typu C-Rash, té skupiny C-Rash, které se nezištně podílely na pročišťování toho genomu Lumiánu, tak potom na základě toho ta podskupina genetická, která začala rodit, tak nesla název Ceres. Tato podskupina potom dokázala v následujících generacích přepročistit genetický faktor všech Lumiánů na taře, protože
ti lidé nebo ti jedinci té genetické podskupiny CRS potom zase se křížili s ostatními Lumiány, měli děti, že jo, tak vznikla první generace, druhá generace, třetí generace a postupně se to jakoby začalo takto pročišťovat. Tady ten proces máte vidět na grafu číslo 6, tam v podstatě vidíte, jak ta situace byla nastavena, jak to probíhalo. Tu vazbu, nebo řekl bych tu jakousi, jak bych to řekl, ten rozdíl mezi klasickými Lumiány a tou genetickou podskupinou CRS, v analogii si můžete představit asi jako rozdíl mezi klasickým člověkem nebo klasickým lidstvem nebo genetikou prostého člověka a indigovými, takzvanými indigovými dětmi. Jo? Takže ty Lumiáni je něco jako lidstvo, CRS, ta podskupina genetická, něco jako indigové děti, takzvané indigové děti u nás. Jo? Ale to je jenom taková jakoby nahrážka, abyste si utvořili nějakou představu, v čem nebo jak výrazně byli odlišní typologicky ti CRS, ta podskupina, ti jedinci té podskupiny genetické CRS oproti klasickým Lumiánům. Ano. Takže Lumiáni samozřejmě typu CRS, genetického podtypu CRS a tradiční Lumiáni pak koexistovali vedle sebe ve velmi dobré synergii, lidově bychom mohli říct si v míru, a do jisté míry CRS skupina spolupracovala i s koncilem mu. V pozdější době potom jedinci tady této genetické podskupiny CRS ustanovili uvnitř lumiánské civilizace velmi výrazný rovnostářský kolektiv se silným matriarchálním indexem, který potom šel ve známost pod názvem kněžstvo mu. Základní praktiky tady tohoto společenství se soustředovaly především na praktické zvládání technik takzvaného posvátného zákona jednoty vědomí, neboli zákona jednoty, zjednodušeně řečeno. Zákon jednoty, tak jak se vyučuje v současné době a tak, jak byl přijat prostřednictvím channelingového kanálu, například David Wilcock se ve svých materiálech hodně na tento channelingový kanál obrací, tak je pouze rozředěnou derivací té původní filozofie a praktiky zákona jednoty, která v podstatě, se kterou se pracovalo v té páté dimenzi v prostředí tedy kněžstva mu. Kněžstvo mu v současné době, jako v současné době, zase tady je potřeba brát v potaz tu časovou dilataci mezi třetí a pátou dimenzí na této planetě. Tak v současné době bylo rekonstruováno, to kněžstvo mu bylo rekonstruováno a zase funguje na taře a je mimořádně motivující silou. To tím ale přeskakuju v podstatě 500 000 roku, jo? Takže to je jen taková informace bokem, protože samozřejmě v těch půl miliardy, 500 milionů přeskakují tedy. A v té půl miliardě se na té taře stalo naprosto dramatických a fatálních událostí, pochopitelně, ale pokud budete chtít, tak k tomu se samozřejmě postupně dostaneme. Každopádně ta civilizace Lumiánů tady po této záležitosti, tady po těchto záležitostech pokračovala ve vlastní vývoji se znovu sjednocenou a zkvalitněnou DNA ještě zhruba dalších 700 000 let. No, což v časové matrici třetí dimenze odpovídá zhruba období, které zde ve třetí dimenzi probíhalo před 550 miliony lety.
No ale samozřejmě nás začaly naskakovat další události a další poměrně dost dramatické okolnosti. Po celou dobu, co se Lumiáni regenerovali z pozice DNA a co samozřejmě fungovali poměrně hodně dobře, tak u alianské rasy, nebo alianské kultury, když se podíváme do toho druhého civilizačního bloku, se stabilně prohlubovala genetická odchylka. A stejně tak samozřejmě se prohlubovala degenerace, jako duchovní degenerace alianů na mentální a emoční, čili psychické a samozřejmě i na fyzické rovině. A ruku v ruce s tím začalo narůstat antilumiánské cítění a naladění. A to především u jakési řídící, možná bychom mohli říct už teď i mocenské alianské elity. Alianáni teď začali používat technologie takzvaného energetického mřížkového modelu planety Tara v naději, že prostřednictvím tady této technologie získají nadvládu nebo získají převahu, jakoby strategickou převahu nad Lumiány, kteří v podstatě se už z větší části přestěhovali na ten menší kontinent, respektive velký ostrov Zeměmu. Ten mřížkový model, ten energetický mřížkový model byla technologie, která měla schopnost se napojit na pulzující energetické pole planetárního jádra této planety v rovině páté dimenze, čili v rovině Tary, a v podstatě odčerpávat tuto energii z toho energetického pole a transformovat ji v jiné druhy energie. Jenomže tady toto samozřejmě vyvolávalo poměrně výraznou disbalanci uvnitř planetárního jádra v té páté dimenzi. Ta podskupina genetická, podskupina Ceres uvnitř lumiánské kultury v této chvíli už velice intenzivně a s naprostou jistotou předvídala ohromnou planetární kataklizmatickou katastrofu právě v prostředí Tary, a to s časovým horizontem do 900 let. Skupina Ceres se pokusila technicky skontaktovat s alieniány, ale bez jakéhokoliv výsledku. A z tohoto důvodu byla sepsána nová petice, ale tato petice nebyla radou Syria vyslyšena, což bylo fatální v té době, ale ono se asi už tomu výsledku té katastrofe už se stejně v této fázi nedalo zabránit. Samozřejmě, že alianiáni zjistili, že zástupci Lumiánu se usilovali o kontakt s radou Syria, což vyvolalo v prostředí alianské kultury vlnu nevole, ale zároveň začalo docházet i k ostrým reakcím uvnitř Lumiánu, a tyto reakce poměrně dost začaly oslabovat lumiánsko-syriánský vztah mezi Lumiány a syriánskou radou. Situace se dále vyhrocovala, no a vyhrotila se tak, že Rada Syria musela prostě nějakým způsobem reagovat. Na její pokyn, čili na pokyn Rady Syria, nad agresivními alianiány byl vytvořen tzv. Dohledový direktoriát, kterým byla pověřena zvláštní skupina cizí inteligence, která vyšla později ve známost pod názvem Zasvěcenci slunečního chrámu. Takzvaní Zasvěcenci slunečního chrámu. Vliv těchto zasvěcenců slunečního chrámu a jejich ideologie stojí za historickým, ale i dnešním kultem Boha Slunce, kultem Ra,
filozofie nebo i náboženství Sol Invictus zde v třetí dimenzi, protože datové pole vlastně tady této filozofie ztransformovalo z páté do třetí dimenze ve chvíli, kdy proběhla série kataklizmat na Taře, ale k tomu bychom se měli dostat potom později. Já bych tě poprosil o další obrázek, už to tam je, tam na tom obrázku v podstatě vidíte pečeť, takzvanou grafickou vibrační rezonanční pečeť zasvěcenců slunečního chrámu. Je to taková mnou vytvořená neumělý obrázek, hlavně ty nohy, oni vypadají jako kuřecí nohy trošičku, ale v podstatě tam ty obloučky mají symbolizovat šupiny, jako šupinaté, vlastně pařáty, jakoby, takového typu, prostě se kterými se můžeme setkat u dravých ptáků. Vidíte tam zlatá opeřená křídla, taková pernatá křídla, tak, uprostřed žlutý kotouč, který symbolizuje slunce, a nad ním korunu, pro kterou je charakteristická dvojitá trojedinost. Tu dvojitou trojedinost, čili Trinity, můžeme vidět ve třech korunkách, přičemž každá korunka má ještě tři hroty. Ano. 3×3 je 9. Z numerického hlediska tady tato ideografická struktura vytváří odkaz na číslo 9, který reprezentuje v podstatě nejvyšší formy sil, které stojí za utvářením kosmických principů a zákonů, jak ve třetí, tak v té době i v páté dimenzi. Dneska ta situace je trošičku jinačí. Ano. Zasvěcenci slunečního chrámu se stali sympatizující s jistou syriánskou rasou, která je v současné době známá pod termínem Anunnaki obecně. V současné době, po té půl miliardě let, ale vývojově, evolučně, se ta kořenová prapodstata genetické Anunnaki natolik změnila a tak se vzdálila od genetického axiomu syriánské krve, že v podstatě už nemluvíme o Anunnaki v kontextu se syriánskou genetikou, ale o samostatné humanoidní platformě evoluční. S tím, že tato humanoidní evoluční platforma je rozdělena do dvou genetických podskupin, které označujeme termíny Anunnaki Nephilim, Nephilové, a Anunnaki Elohim, neboli Elohimové. Ona syriánská frakce Anunnaki v té době aktuálně rebelovala proti Radě Sýria a poradcům z řad těch 12 andělských skupin zastupujících 12 civilizací z galaxie Andromédy. A tady tato rebelující frakce Anunnaki potom mnohem a mnohem později, po mnoha stovkách milionů let vývoje, se transformovala do současné podskupiny nebo genetické podskupiny Anunnaki Nephilim, čili to je ta negativistická podskupina Anunnaki, neboli Nephilové. Skrze zasvěcence slunečního chrámu došlo k sympatickému spojení, nakonec i s civilizací Alanianu. Na druhé straně kradě Sýria zastupujícím entitám 12 andělských kmenů z 12 civilizací galaxie Andromedy a Klumiánům se přidala jiná dlouho váhající syriánská rasová podskupina takzvaných modrých.
ano. Modrých proto, protože jejich pokožka vykazovala indigově tmavě modrou, takovou, nebo indigo, nebo v odstínu pařížské modři, takovou tmavě modrou barvu. Modří, takzvaní modří ze Sýria, to neznamená, ale že jsou, to neznamená, že jsou ze systému Sýria. Jo? To ze Sýria znamená jako ve zkrácené podobě z rozsáhlé genetické skupiny Syriánů. Tak ti operovali v takových skupinových, ale i individuálních solitérních misích duchovních zde na zemi i ve třetí D potom. Takovým asi nejznámějším zástupcem je jedinec, který vešel ve známost pod jménem Krišna. Když se podíváte na původní vyobrazení Krišny, na nějaký takový ten barevný obrázek, tak zjistíte, že je kreslen tento, jako tato bytost byla kreslena se tmavě modrou barvou kůže. Ano. Ten tak jako pro zajímavost informace ještě mimo rámec. Takže, když se vrátíme k té hlavní linii událostí, takže nám tu vznikají dvě velká politická a mocenské uskupení. Zase vidíte ve hře principy polarity, která se postavila proti sobě, která začala vzájemně interagovat, ale destruktivně. Součástí první skupiny, což byli zástupci pozitivismu, kreativismu a tvoření, byli uctivatelé ženského principu a zákona jednoty. Byli zde zástupci 12 andělských skupin z 12 andělských civilizací Andromedy, pak tuto skupinu tvořila Rada Sýria a dále pak tuto skupinu tvořili Modří ze Sýria a dále pak tuto skupinu tvořili Lumiáni. Druhou frakci, můžeme ji nazvat frakci dobyvatelů, čili uctivatelů mužského principu a zákona duality, čili bipolarity, tak tato skupina byla složena z chrámových zasvěcenců slunce, z syriánské genetické podskupiny Anunnaki, a já bych tam přidal to Nefilim, čili z Nefilů, a Alaniánu. Ano. Takže můžeme si, já ty už tam dal další obrázek, na tom dalším obrázku v podstatě ta exopolitická situace a rozložení sil si myslím, že je poměrně dobře patrné. Tady tomuto období, nebo toto období se nazývá v kronikách strážců období syriánských rebelií. A samozřejmě to období opět negativisticky ovlivnilo už tak nedobrou, extrémně nedobrou situaci v páté dimenzi této planety v prostředí Tary. Takže tady toto období pohnutých dějin v této slunečí soustavě, respektive i na Taře, je známo tedy jako období syriánských rebelí, kdybyste to někde slyšeli nebo někdy se s tím setkali. A v tomto období došlo ke kataklizmatické události. No a teď bychom měli k této události zase se nějakým způsobem přiblížit v tom našem výkladu. Pavlíku, prosím tě, kolik je hodin vůbec? Já se omlouvám, já pořád mluvím a mluvím. A... Hezky trefíš, 22, 22, 44. No to je hezké číslo, 22, 22, 44. Dáme si písničku, já se napiju, protože mě vyschlo v krku. Můžeme dát jednu? Můžeme, akorát přemýšlím, jaký, abych to nedal zase tu samou. Ano, tak dobře, dáme tuhle. Dlouho nebyli čuníci. To je pravda. A ty to nemám připravený, člověk. Na tam jednou krátkou. Můžem se smát, můžeme se bát, můžeme snít, taky můžem klít. Můžeme plout, zapomenout, vydechnout,
z plných plic, že už nemůžeme nic. Postavím hrad, zasadím vinohrad, začnu stavět most, opráším slovocnost, budu konečně žít, pochopím, co je to být, neustoupit a říct, zlomit mě nemůže nic. Můžem se tomu smát? Můžeme se bát? Můžeme snít? Do rána pít? Můžeme plout? Zapomenout? Vydechnout z plných plic, že už nemůžeme nic. Pod přehradou stojí domek stranou, rybářova síť, tenká jak nit, v podvečer vyloví kůl borový, neodpoví víc, že už nezmůže nic. Tak, písnička Můžeme od Jurka Dohrála. A já jsem čekal, že tady uvidím nějaké vaše dotazy někde. A jak vidím, zase jenom hezky posloucháte. Protože nastal čas pro dotazy teď. Ano, to? správně povolám. Je to pravda. Je to pravda. Ale přece jenom tady něco vidím. Ono to asi ten čas na ty dotazy bude ještě moc dlouhý, ale uvidíme, Jardo. Ještě tam máme pár obrázků, na které se vůbec nedostalo. No jasně, to ještě. Tak, tady je nějaká otázka. Nevím, zda má otázka je vhodná, zajímalo by mě, kdy, proč a kým se obyvatelé země nechali dobrovolně zotročit. Obyvatelé země, to znamená, to se váže tady na třetí dimenzi. Tady ještě pokračuje dál, jo? Já nevím, jestli to k tomu patří nebo ne, ale hele, Lizané měli prohrát galaktickou válku s reptiliany. Kdo teď asi vládne na lizanských planetách? A teď je tady ještě všechno nejlepší k narozeně nám, asi mým. Děkuji. Jo. Takže Lizané. No, já si nemyslím, že ve finále Lizané prohráli s reptiliány. Je pravda, že tam kdysi to tam bylo hodně špatný, jako ti reptiliáni a tady tyto skupiny tam skutečně stály krouček před definitivním vítězstvím a to bohužel z toho důvodu především, že Lizané byli hodně oslabení rebelujícími, celou řadou rebelujících civilizací, které jako svých vlastních civilizací, které už prostě těžko ustávaly ty dlouhodobé konflikty a střety a výrazně oslabovaly potom jaksi tu synergii tam, která byla potřeba důležitá pro tu obranu. No ale potom ve chvíli, kdy se Lizánský koncil zbavil tady těchto rebelujících v podstatě platform, to je na dlouhé povídání, ale jak to bylo praktikováno, jakým způsobem se jich zbavili, jak k tomu došlo, čili pročistili se tady od těchto oslabujících článků, tak Liřani převzali iniciativu a vytlačili drakoniány a reptiliány a s nimi spolupracující další jakoby civilizační skupiny z systému Lyry, tady z toho ústředního bloku slunečních soustav ven.
No a pokud je mi známo, tak tento stav trvá dodnes. A i z tohoto důvodu se potom plazoidi a reptiliáni zaměřili spíše na okraje galaxie, tady v blízkosti té jejich domény, čili toho ramena Orionu. A naopak Lyřané jsou jednou z nejaktivnějších civilizačních uskupení uvnitř Galaktické federace, kteří pomáhají zvládat takovéto kritické období nebo období sérií krizí, které panuje i tady v té blízké oblasti volného kosmického prostoru, kde je naše sluneční soustava. Takže já bych tomu ohledu byl tak jako poměrně optimista. Ale třeba pan Tazatel třeba vychází z nějakých jiných informací, ale já teda to vnímám. On se způsobem primárně ptal na to, proč se nechali obyvatelé Země, kým se nechali zotročit. No, zotročit. No, já bych neřekl, že jsme se nechali, zotročit. Byli jsme zotročeni, ale že bychom se přímo nechali zotročit, to si nemyslím, protože tady v podstatě ta situace, do které lidstvo spadlo, tak té situaci dramaticky napomohlo velké kataklizma před 12 000 lety, které přežilo nějakých 15% populace. Necelých 20% populace, kde v podstatě zachvátili celou planetu hrotvorné procesy. Změnila se klima po celé planetě a ty, co přežili, tak to kataklizma, tak měli plné ruce práce, aby vůbec ustáli to postkataklizmatické období a civilizace nevyhnula vůbec úplně, jako zcela. Tady se musel přemodelovat celá řada věcí. Ti lidé do té doby, když to se zobecním, v podstatě byli sběrači, to znamená, příroda plodila třikrát do roka. Oni nemuseli nic pěstovat, protože v podstatě jim to vypěstovala ta příroda. Měli třikrát do roka sklizně, všeho bylo dost. Průměrná teplota všude po celé planetě se pohybovala kolem 21 až 22 stupňů. Jako dalo by se říci v úvozovce raj na zemi, aspoň z tohoto úhlu pohledu. Po velkém kataklizma vznikly polární oblasti, protože se posunula zemská osa, polární oblasti, mírné oblasti, subtropy a tropy, a na rozsáhlých místech panovala 4 měsíce v roce ne-li déle zima, a to vegetační období se zcvrklo také na nějaké 3-4 měsíce. A teď najednou ti lidé, prostě aby vůbec přežili, tak se museli nějakým způsobem naučit rychle vypěstovat během těch 4 měsíců plodiny a uskladnit ještě navíc ty plodiny potom na ty zimní měsíce, což oni vůbec neuměli ze začátku, a museli se to nějakým způsobem naučit, tak v podstatě začalo vznikat to, čemu dneska říkáme zemědělství. A to lidstvo bylo tady obecně extrémně oslabeno. A tady toho oslabení lidstva, tady této situace, využili bohužel potměšilé inteligence mimozemského charakteru, které zafungovaly jako takový virus, respektive trojský kůň, a vklínili se do té rozpadlé lidské civilizace a nabídli se, že vlastně, že pomůžou, že postaví civilizaci na nohy, prezentovali se, zase to zjednoduším, do takové té pozice těch bohů, přicházejících spoza hvězd, spoza hvězdné oblohy. No a v té fatální situaci, ve které tady to lidstvo bylo, no tak samozřejmě oni souhlasili se vším, co by jim aspoň zdánlivě mohlo pomoci, a moc nad tím nepřemýšleli, protože opravdu měli úplně jiné starosti, jestli zatím není něco jiného. No a tady toto období, tady hovoříme o období zhruba od nějakých 8-9 tisíc let před naším letopočtem,
až 6 tisíc let, nebo 5500 až 6 tisíc let před naším letopočtem. Takže to je nějaké 3500 leté období, kdy tady tyto podměšelé inteligence měly možnost se zaintegrovat do sociálně, kulturního, ale i prostě demografického systému nebo struktury přeživších lidí na této planetě. No a potom samozřejmě tím, jak ve chvíli se zaintegrovali, tak převzali iniciativu a vytvořili tady hierarchický mocenský systém, který sice na jedné straně zabezpečoval lidstvu přežití jako celku, ale na druhé straně v podstatě to lidstvo začalo býti využíváno a zneužíváno k nekalým úmyslům a cílům tady těch podněšilých mimozemských civilizací, které v podstatě to lidstvo nějakým způsobem systematicky, energeticky dojili, když použiju tady tento výraz. Mezitím se lidstvo začalo nějakým způsobem stavět na nohy, začaly vznikat postkataklizmatické civilizační bloky, jako byla Mezopotámie nebo kultury na planinách Jižní Ameriky, v Asii a podobně. No a to je údobí, které bychom mohli identifikovat s nějakým 4000 zhruba lety před naším letopočtem, a v té době nebo záhy poté pak začíná vznikat takzvané Velké babylonské bratrstvo, které se stalo strážcem takzvaného Velkého díla věků, a to Velké dílo věků není nic jiného než v podstatě dlouhodobá nadčasová snaha o integraci jednotného světového řádu tak, aby lidstvo bylo pod jednotnou systémovou kontrolou, viz ty Orwellovy sentence a podobně, no a tu se dostáváme v podstatě do doby současné. Dál by se o tomhle hovořit dlouho, tady se je to potřeba potom rozdělit do několika etap, jak se v podstatě ten mocenský vliv těch mimozemských entit tady začal profilovat a jak intenzivně a rostl, jakou měl strategii a taktiku v těch jednotlivých fázích, ale obecně řečeno, abych odpověděl na tu otázku aspoň základu, tak to jakoby zotročení mělo tady tento podtext a vlastně povstalo tady na těchto okolnostech a souvislostech. Tak, Pavlíku, máme tam nějakou další otázku? Ano, já teďka koukám, že mi píšou, že číslo 608 12 14 19 je vypnutý, ale není vypnutý. Můžete volat, určitě to fungovat musí, takže já to tady vidím, že by to mělo jít. Bytosti a povídání o čase, srdečně zdravím. Kolem zem... Takže to nejde prý telefon, takže přišel jen si poděkovat za skvělé vysílání o karanténě kolem Země, je to výborné, to samé obří bytosti a povídání o čase, srdečně zdravím. Jo, tak to je jenom taková zdravice a pochvala. Nechceš prozvonit? Já tě prozvoním. Na telefon. To zkusíš, 608 12 14 19. Čekaj, já tě prozvoním. Kolik jsi říkal? 608, a to můžu sám, když tak, ale... Prozvoním 608. Máš vyplý mobil, píše druhý. Počkej, kolik? 608? 12, 14, 19. No mě to tady normálně svítí. No všechno. A já to dám na hlas. Je nám líto, ale svolaný výrobce no, ale to. Je buď vypnuté, nebo nedostupné. To. No, je tady to ukazuje, no. Tady to ukazuje úplně všechno, že je v pořádku. 608, 12, 14, 19, no, a je tam tady ta hláška je tam. No, já zkusím teda vypnout a zapnout telefon, teda to je fakt divný. Vidíš, co se to děje? Tě blokujou nějak. No, to je divné. Tak, teď jsem ho vyp. Teď ho teda zkusím ještě jednou zapnout.
jestli to nenaskočí, jestli neblokuje to. Ale fakt, kdyby tady bylo cokoliv... A, nic, teď nejde zapnout ani. No podívej. No, to jsou věci. Po dvou deci, tak počkej, ještě jednou to díl přidržím. No ale teď... Tak teď nabíhá teprve. Dobře, tak uvidíme za chvilku, co se bude dít. Tak. Zkouším, opravdu. No jo, no, píšou to tady, že to nejde. Že je číslo vypnuté. No. Tak. Ale tady píšou ještě poslední otázku, ještě má posluchač Bohumír. Ultrapravicová, ultrapravická, ježišmarja, co to je? Ultrapravická energie, říkáte to něco, systému Reiki používá vypisování symbolů do aury. Proč? Co je systém Shambhala? To nevím, já se Reiki jako nikdy jsem se nezabýval, jo. Mm. Prakticky a v podstatě ani nějak jinak. Vím, že dneska existuje obrovské množství různých takových dílčích odnoží té původní Reiki a podobně a má to nějakou genezi svoji a žije si to nějakým svým vlastním životem. Celá ta filozofie, ale jako bohužel jako nejsem schopen tuto otázku odpovědět, protože k tomu nemám, s tím nemám žádné zkušenosti, jo, abych to nějak mohl komentovat. Už tu máme první telefon, tak ho beru. No, vidíš. Haló, slyšíme se? Dobrý večer, Miloš. Dobrý večer, tak už to funguje, telefon se asi nějak zasek ve stavu, kdy vypadal, že v pořádku a přitom nebyl. Takže prosím. Nevadí. Tak, povídejte. Já bych se chtěl opýtať pana Chvátala, že on tam priraďoval vlastně ty energie ku konkrétním dimenziám. Že prvá dimenzia, taká energia, druhá dimenzia, taká energia. A mňa konkrétne zaujíma teda energia či. A on hovoril, že je viazaná na prvú dimenziu. To znamená, že, alebo moja otázka znie, že a na našu tretiu dimenziu je jaká? Tak, Chikirei, ale... Ta energie či se samozřejmě projevuje i ve třetí dimenzi. Tady já jsem o těch energií hovořil ve smyslu jako jejich dominance, co znamená, že oni tvoří energovibrační základovou desku jakoby z fyzikální reality té dimenze. Jo? To znamená, ta vyjmenovaná energie je vždycky jakoby taková dominantní dominance, jako vytváří naprosto dominanci, na které je postavená struktura vlastně té reality. Jo? Ale ty energie pochopitelně se prolínají do jednotlivých dimenzí vzájemně, ale v těch jiných nejsou dominantní a nejsou součástí té kostry, jakoby strukturální kostry té reality, té třetí dimenze. Aha. A energie či plní tuto roli pro první dimenzi, energie ki pro druhou dimenzi a energie rei pro třetí dimenzi. Jo? Ale samozřejmě v té třetí dimenzi lze s tou energií či pracovat a mnohá bojová umění například, anebo východoazijské filozofické systémy s tou energií pracují. Ale ta energie není tady ve třetí dimenzi, ta energie či není tím stavebním, základním stavebním kamenem této reality. No a existuje nějaké umění alebo nějaká technika, která kostrovo pracuje s třetí dimenziou, teda kostrou, která mu je vlastná? No samozřejmě, to je potom součástí praxe, té praktické části učení strážců, čili tady tohoto materiálu, kterým se tady věnujeme už asi třetí díl, nebo který. Áno, áno, dobre. Tak ďakujem krásne, okay. Bolo mi zodpovedané všetko, držím palčeky, všetky mám veľa zdravia, ďakujem. Mějte sa hezky na Slovensku, ďakujem, díky. Naschle. No, Věda, a další telefon hned, tak Věda, tak... A to jsem nestihl vzít. To je pěkný teda.
No nevadí, máme tu zatím jinou otázku. Mám otázku po Skypeu. Některé z 12 ras mají shodné názvy jako energetické studnice. Jedná se o náhodu nebo shodu jmen? Je tam určitá spojitost, která spočívá v tom, že některé studnice vykazují obecně, když některá studnice vykazovala obecně podobnou, neříkám stejnou, ale podobnou frekvenci ve vztahu k 12 vláknové DNA té či oné andělské skupiny zastupující andělské civilizace v galaxii Andromedy, tak tady byla potom přiřazena, jakoby ten název byl přiřazen i pro tu studnici, ale je tam čistá analogie, jo, v tom, a není to nic, co by jako bylo jako nějak úplně, že by ta frekvence byla kopií té genetiky, jo. Ale ta modulace frekvence nebo frekvencí, toho koktejlu těch frekvencí, když se blížila té frekvenci konkrétního andělského kmene, tak tam byl použit ten název. To je pravda. Mm-hmm. No, tak to je vše. A... Mm-hmm. Jasně. Tady píšou ještě naprosto úplně od tématu, ale zajímavá věc. A pro slepičky si prý na zimu nasuš kopřivy. Budeš mít pak expresní vejce, epesní no, vejce. Vidíš. V zimě. No vidíš to. No, kopřivy, ale je zajímavý, že my tam těch kopřiv máme hrozně málo. Já to dost dobře nechápu, všude vždycky dřív rostly kopřivy. A teď je jich nějak velice málo, no tak asi zjistili, že to je dobrá věc. To. Takže... Budeš muset s vozejkem jezdit na kopřivy. Na kopřivy, ano, ano. No tak já si to pamatuju jako dítě, když babička mi dala pěkně rukavice. Ano, a tady kopřivy. Zimní palčáky, vzali jsme vozejček, takový menší, a jeli jsme prostě jak potoku někam na kopřivy a tam se trhaly kopřivy, hele, a ona potom tím krmila mlelato a husy a kachny a tak, jo. Ano, přesně tak. Máme další telefon, Jardo, takže teď jste ve vysílání přímo. Dobrý večer. Telefonu posluchač Jirka, zdravím vás, pane Chvátele. Dobrý večer, pane Chvátka. Dobrý večer. Já mám jeden dotaz ohledně té živoucí knihovny, respektive tři dotazy. První dotaz. Ohledně té živoucí knihovny, už jste o tom jednou mluvil cca před půl, tři čtvrtě rokem. Haló? No, ano, poslouchám. A, posloucháte, dobře. Vy jste hrál mluvil o tom, že to nejsou v našem pojetí semínka, jako v tom Norsku, ale že se jedná o určité energetické, teďka mě napadlo slovo značky, nebo zhluky, nebo já nevím, jak to nazvat. Jestli tohle ta knihovna je jak ve 3D, tak i v 5D a i ve vyšších hustotách, tak to je první dotaz. Tak já na ně hned odpovím. Ta knihovna se nachází pouze v 5D a je tvořena skeny vibračních polí. Skeny vibračních polí konkrétních DNA potenciálně vyhynulých nebo už vyhynulých forem. Ale jsou tam i skeny DNA stále ještě živých forem bytí rostlinného, živočišného preventivně. Jo? Kdyby, jako prostě záloha, kdyby náhodou došlo k vyhubení. Jo? Takže a v 5D se nachází ta knihovna života, genetická knihovna života. A v této páté hustotě, páté dimenzi ano. Je větší ochrana v té knihovny než ve třetí dimenzi? Ano, dá se tak říci. Přesně tak. Dobře. Tak jestli můžu přistoupit k druhému dotazu. Ještě bych řekl, třeba mohl byste se zeptat, no a proč ta knihovna třeba není v deváté dimenzi nebo v jedenácté? Tam přeci v těch úrovních teoreticky řečeno by měla existovat a priori ještě větší ochrana, což je pravda, ale právě ta
ten sken té vibrace, aby byl udržitelný, to znamená uchovatelný, tak on je schopen konzistentně existovat pouze ve jakoby v prostorové frekvenci reality do určité intenzity. A maximálním stropem je právě ta pátá dimenze. S tím, že a výš, kdyby to bylo v té sedmé, tak ta sken by už by byl neudržitelný a rozpad by se, protože vlastně by vibračně se neuchytil v tom rezonančním prostředí té obklopujícím rezonančním prostředí té sedmé dimenze. A když se řešilo, jestli třetí nebo pátá dimenze, tak jednoznačně právě z toho hlediska bezpečnosti ale i tam hrály roli ještě jiné okolnosti, byla vybraná ta pátá dimenze. Dobře, děkuji. Takže jsem můžu dotaz číslo dvě. Ono to je zdávodlivě nesouvisející, ale vzhledem k tomu, že název pořaduje vibrační oplocení, na vašich stránkách je pořad videa Gaia a tam jsou takzvané zprávy z galaxie, ano. Kde o tom mluví Svarus, Era a tak dále. A, tak dále. Ano. A mě už dlouho vrtá hlavou dotaz, jestliže teda opravdu na tom měsíci jsou ty generátory, kdy údajně z těch 12 už funguje pouze 4 a řeší tam ty energetické problémy se starými generátory. A jestli jsou teda správné ty informace, že už tady ty chyby v takzvaném Matrixu začínají projevovat, vys někde uveřejněný video, ano. Kde ty ptáci se zastavili, človíček vylezl na auto a šťouchal do nich tím koštětem. No. Jestli teda... Přičemž to vyzařování koncentrují z těch zbylých 4, vyzařují do těch exponovaných míst, jako je Evropa a tak dále, Spojené státy. Přičemž ty ostatní místa teda jakoby měly být méně exponovaný tím zářením. Takže v jakým je to stavu, jestli už to dali dohromady zpátky, anebo jestli teda už to tady nechávají nějak, jako ono to nějak dojede, přijde solární záblesk, už to necháme bejt. Rozumím. Jestli můžu odpovědět, aspoň v krátkosti, protože to jsou dobré otázky a zasloužili by si rozsáhlejší odpověď, ale tak aspoň v základu. Každá planeta nebo každé kosmické těleso, pokud je přirozeného charakteru, tak tady v té 3D to funguje tak, že ta hmota, vlastně jakoby to, co je hmotné, co je opticky viditelné, na co se přistává, že ty sondy, tak to je něco jako kabátek, jo, jako šatičky takové, kabátek. A ten kabátek a celý ten ekosystém, který případný, který na tom kabátku funguje a který zakládá celou řadu, který zakládá široké spektrum podmínek pro různé typy evolucí, evolučních řečišť, třeba pro naši planetu. Naše planeta nabízí stabilně 7 typů evolučních cest a ty typy jsou známé a víme, čím se liší, jaké kvality, který ten typ evoluce nabízí a co se za to vyžaduje a podobně. A tady toto celé je postaveno na jemné, vysokovibrační energetické platformě, která má vždy krystalový charakter. Ale ten tvar toho krystalu je různý podle toho, o jaké planetu nebo jaký měsíc či hvězdu se jedná. Je tady tedy zjevná indiferentní charakteristika originality a jedinečnosti. A pro naši planetu, v rámci naší planety, ten energetický vysokovibrační krystal, který rotuje, tak, a který není samozřejmě smyslově ani opticky, ani klasickou technologií zaznamenatelný až na určitou výjimku, tak zakládá takzvanou ikosahedrickou-dodekahedrickou matrici. To je v podstatě složenina šestiúhelníků, trojúhelníků a takových 10 jakoby stranných struktur, které z toho vznikají.
vzniká z toho taková krystalická platforma v podobě energetického pole, takto tvarovaného. To má nějakou rotaci, to je v určité rotaci, a ty energeticko-vibrační podmínky potom způsobují kondenzaci jemných energií na okraji tady tohoto krystalu a z toho potom vzniká v podstatě jakoby ta pevná hmota, jo, která jakoby obklopuje tady toto, ten energetický krystal. Ale to obklopuje je z hlediska topologie velmi nepřesné, protože ten energetický krystal se nachází v jiné oktávě třetí dimenze než tady tato struktura, ta hmotná. Ta hmotná struktura, tady to, ten povrch země, jako ta koule, nebo ten sféroid zemský, a platí to i pro jiné planety samozřejmě a jiná tělesa, ukotven v páté oktávě třetí dimenze, kdežto ten energetický, ikosahedrický, dodekahedrický systém krystalický je ukotven na sedmé oktávě, je v nejvyšší oktávě třetí dimenze. A tady ten potíž je v tom, že tady tento ikosahedrický-dodekahedrický systém se hroutí. On se hroutí už nějakou dobu, a bohužel se hroutí v důsledku synergického působení určitých entropických sil, vytvářející entropické pole, které jakoby destruují tu integritu toho energetického krystalu. No a pokud by se zhroutil ten energetický krystal, tak samozřejmě by i na té hmotné úrovni došlo k implozi, k zhroucení té hmotné struktury. A tady ten zájem těch pozitivních inteligencí je postaven na tom zamezit, zastavit ten proces toho hroucení onoho energetického krystalu na té ikosahedricko-dodekahedrické platformě. A k tomu je potřeba série sanačních zásahů. Ale aby ty sanační zásahy měly nějaký smysl a celé to mělo nějaký pozitivní dopad, tak je potřeba zamezit vlivu destruktivních sil, těch destruktivních prekurzorů z toho vnějšího kosmického prostoru. A aby se tady tyto síly, aby se těmto sílám zabránilo pronikat do nitra této planety a do ekosystému této planety, tak bylo vytvořeno to vibrační oplocení, které je několika pásmové a které má své frekvence a má svoji strukturu, jakousi anatomii vlastní a funguje jako inhibitor, čili blokátor vlivu tady těchto destruktivních uměle vyvolávaných kosmických sil ze strany různorodých podněšilých inteligencí. Je to něco, jako když, dejme tomu, určitě si to dokážete dobře představit, provádíte nějaký zásah a potřebujete to odizolovat od vnějšího prostředí po stránce vibrační nebo energoinformační, rezonanční především. No a to je to, co se v současné době odehrává tady v prostředí této planety taktéž. Jo. Ten svaru, on je docela fajn, ale já mám osobně určité pochyby v tom, zda ty všechny informace, které on poskytl, jestli byly správně pochopeny, respektive přijaty tím vědomím, které přijímalo ty informace. Protože mě tam v některých případech tam detekují, identifikují určité nesrovnalosti logické, a to potom může samozřejmě být důsledkem nesprávně pochopené nějaké sekvence dat. A celkově lze říci, že ten materiál je hodně dobrý a poměrně hodně inspirativní. Mm-hmm. A jestli teda ještě mi dáte pár vteřin na dotaz číslo 3. Ano. Ten se týká
časové linie jako takové, jestli jsem pochopil, tak vlastně tady máme jednu hlavní kořenovou časovou linii, ze který občas se něco rozkmitne a chviličku jsme vedle, ale pak nás takzvaně ten vesmír vrátí zpátky. A právě teďka nevím, ve kterým to bylo z těch sérií videa, anebo Paralaxy, kde byla uveřejněna informace, že v jiné, a teďka nevím, jestli časové dimenzi, teda časové linie, anebo paralelní dimenzi, tak je planeta Země centrem Galaktické federace, a což prej údajně teda jako má být taky jeden z důvodů, proč se nesmí tady v této naší 3D realitě nikdy udít žádná jaderná příhoda. Mm-hmm. Tak to ne, tohle nebylo v Paralaxe, to, že by v nějaké jiné časové verzi linii byla Země centrem Galaktické federace, jestli to správně opakuji. To je informace, která je pro mě nová, jako o tom nic nevím a jako nebudu to rozporovat, protože neznám ty okolnosti kolem té informace, ale přijde mi to obecně dost divné vzhledem k dalším skutečnostem. Proč tady jakoby nesmí vzniknout jako globální jaderná válka a byl velký problém, když v 50. a 60. letech probíhaly poměrně masivně jaderné testy, tak ta aktivita UFO, čili aktivita mimozemských civilizací, stojících za lidskou civilizací, byla zvýšená a byl zvýšený monitoring, tak ku podivu spočíval opět s Galaktickou knihovnou života v 5D, páté dimenzi. Protože jakákoliv globální a především jakoby katastrofa jaderného charakteru, štěpného charakteru na atomové úrovni, tak vyvolá, můžete si to představit, jako když hodíte kámen do vody, vyvolá vlny, sérii vln, takových šokových, energetických šokových vln, které mají multidimenzionální rámec a pronikají, byť v oslabenější podobě, tak ale samozřejmě pronikají do dalších dimenzí. A ta třetí dimenze, ta pátá dimenze je přímo navázána na ekosystém této třetí dimenze. A tak jako katastrofa na Taře, samozřejmě se před 550 miliony lety projevila tady na Zemi a ovlivnila naprosto zásadním způsobem biodiverzitu tady na Zemi z hlediska vibračního, jako z hlediska působení nežádoucích frekvencí, tak taková válka jaderná by se určitě samozřejmě negativně projevila v prostředí Terry a mohla by narušit integritu Galaktické knihovny života. Takže v té 5D, takže já se spíše domnívám, že ten motiv, ta motivace zabránit blokování vlastně možností tady rozběhnout třetí světovou přes jaderné zbraně a proč oni v podstatě ty inteligence dost hlídají, ty jaderná sila a údajně tedy, nemůžu to samozřejmě prokázat, nějak nemám ty možnosti. Údajně vlastně ty jaderná sila jsou v podstatě už nějakou dobu nefunkční, akorát, že se to nezveřejňuje, že oni preventivně prostě vytvořili blokaci, tak aby ty mimozemské inteligence, tak aby nebylo možné v masivním měřítku spustit tady tyto jaderné rakety s těmi jadernými hlavicemi, tak si myslím, že by to mohlo mít tady tento význam a přijde mi to jako logičtější. Ale nechci tím rozporovat jako ten původní názor, jo, jak jste mluvil o té Galaktické federaci. Děkuji. A teďka jenom jestli můžu, já vím, že už přetrváme, ale jenom kratičký dotaz, který se týká vaší poslední paralaxy. To, že teda u pana Putina konečně našli toho energetického parazita. Myslíte si, že to může být prvním příznakem toho, že se vracíme k naší původní kořenové časové linii? My už jsme se vrátili do té časové kořené časové linii. Nevím, jestli jste sledoval každou tu paralaxu, ale já v nějaké té
třetí od konce, jsem hovořil o tom, že se podařilo ze strany Galaktické federace Aliance Sfér zastabilizovat energetické pole, jako zastabilizovat kolektivní vědomí civilizace v této časové ose, a tudíž se podařilo zabránit té fluktační, jakoby tomu kývacímu efektu sem tam mezi těmi galaktickými osami. Jo, takže můžu tady jako potvrdit to, že ta stabilizace funguje a jsme prostě doma, v té své domácí časové ose. A měli bychom tady zůstat. Aha, já právě jsem si vzpomněl na to, že v jedný, nevím, jestli to byla Paralaxa, anebo pondělní vysílání, že jste mluvil o tom, že se jim to, že se o to budou snažit, ale že se jim to nepovede. Nedařilo se jim to, ale díky určité pozitivní intervenci, kterou tady teď nechci rozebírat, ten, odkud to bylo a kdo zatím stál, ale bylo to pozitivní, tak s využitím těch vědomostí a dalších věcí se podařilo zastabilizovat ten rozkmit. Dobře. Dobře. Moc krát děkuji za vaše odpovědi. No a mě zase budou strašně jiné otázky. Děkuji moc. Děkuji. Mějte se hezky večer. Tak fajn. My zase za vaše otázky děkujeme a musíme už končit, protože už je po 23. hodině. Takže Jardo, já samozřejmě moc děkuji za dnešní pořad, který nakonec se vystřípřil jako velmi, velmi pěkný. Tady lidi píšou, že to moc jo, líbilo. Jo, ano. Děkuji. Byly i otázky, což je fajn po delší době, takže, takže to je fajn. No a pokračovat budeme za týden. No. Pokud, já si myslím, že se to asi líbí divákům, sluchačům tady to téma, no, tak není důvod nepokračovat. Ano, máme tam ještě několik obrázků, takže minule budou, příště budou obrázky, tak ještě tady z toho. Dobře. No, ono těch obrázku je přes 800 jako celkově, takže to, no. Jako, to je jenom výtah, jo, to je vždycky, já vytáhnu z toho materiálu pár prostě sekvencí, které jsem udělal, jo, před léty a když jsem to studoval, tak. Dobře, tak jo, Jardo, děkuju moc. Měj se hezky, publiku, oslav si to ještě vzítra, ještě jednou celý, trošičku aspoň. Ne, to už bylo dost toho, už zítra už budu něco dělat. Pozdravuj slepičky, neboli sliepky. Sliepky, ano. Ať hezky snášej, no a za týden se na tebe budu těšit. Jo? Dobře. Budu ti držet palce, a nejen já, určitě i ve středu. Mně se hezky, asi víš důvod. Ano, já vím, no. Děkuji, mějte se moc hezky, naschledanou, dobrou noc, zítra Míra Zelenka, mějte se krásně.